Pro boha tě prosím, Manku, jdi už, jdi. Na mě se věsí veliký strach. Neboj sám. Jakou mi dáš, duša, moje odpověď? Andělíčku můj. Andělíčku můj. Co děláš, Eva? Líhalo to tvoje nebože dívča? Víš, Manku, když ona ještě žila, pro ňu jsem samka ještě mohla vystát. Ale on mě o ňu připravil. Ty jsi to svoje dívča měla radši než mě, že? Oba jste mi do srdce přišli jen na bolest. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Pojď. Manku, já nemůžu. Nemůžu. Naše neštěstí už se dávno stalo. Ale za týden jsem k oknu zase přijít. Za týden budu v Rakusích. Mohl bych tě vidět zítra. Musí přijít. Tož, dojdu zítra o 9:00 k Turkyňovému poli. Vezmu se sebou kolovrátek, jako bych šel na přástku. Jakoby někdo zahrkocal okna. To bude Zuzka. To je Samko. Ubehni, o mě se neboj. Svoto, ty robobítná, kdo tu se u tebe byl? Mánek Mešťaný. Ty to ještě povíš jen tak? Ty, kde jsi ten? Samko! Samko? Co to bývá, když Samko? Mánek tu byl, Mánek Mešťaný, ona se s ním zkází, já to viděl! Eva, co jsi to vyvedla? Já je zabiju, zabiju, je popláseme, taky zabiju! Zabij, ale špatných slov dávat nebudeš! Samko, smíluj se! Odpust, nehoř nám tu hanbu po dědině. Ona to udělala ponejprv. Tetka, nekletějte před ním. Bylo to ponejprv, já za to také dušu ručím. Nechte mě odejít, abych ji naše neměl na oči. Bože můj, co se to stalo? Co se to stalo?